Dobrý den. Vítejte u prvního dubnového vydání Dačických zpráv, které vám pravidelně přináší aktuální informace o dění v našem městě. Minulý týden proběhlo v prostorách Dačické radnice výjezdní zasedání Rady Jihočeského kraje. Tomuto jednání předcházelo setkání členů Rady města Dačice s jihočeskými radními, kteří tak byli při této příležitosti seznámeni s problémy a požadavky města. Minulý čtvrtek v Dačicích proběhlo výjezdní zasedání Rady Jihočeského kraje. Její členové tak měli možnost osobně se seznámit jak s navštíveným městem, tak i s jeho problémy a požadavky. My už několik let děláme tato výjezdní zasedání rady. Pohříchu se zatím uskutečňovala po okresních městech, ale od tohoto roku jsme řekli, že bychom se chtěli scházet na menších městech, ať už jsou to trojková města, nebo třeba ještě menší města dvojkové, kde řešíme z pozice kraje nějaké konkrétní problémy, které trápí tamní obyvatele. Před samotným jednáním se s jihočeskými radními sešla Rada města Dačice. Ta tak v rámci setkání apelovala na kraj, že je pro město velice důležitá doprava. A to hned ve dvou oblastech. Jedna je právě dopravní infrastruktura, kdy víme, že dneska podniky potřebují pokud možno rychlý a bezproblémový přístup na páteřní komunikace, což v našem případě znamená D1 u Jihlavy, a potřebují i vyvážet do zahraničí, což v našem případě je Dolní Rakousko. Pro Dačice jsou tedy prioritní dva úseky komunikací, a to ve směru Jihlava státní hranice a z druhé strany Jindřichův Hradec, Moravské Budějovice. Dačice požadují, aby obě tyto důležité silnice byly v takovém stavu, aby po nich mohly jezdit kamiony nad 7,5 tuny. Pokud by tyto dva úseky sloužily pro nákladní dopravu, pak by ostatní silnice byly bezpečnější nejen pro osobní dopravu, ale také například pro cyklisty. Dokladem toho, že ten problém není jenom Dačic, ale celého regionu, je, že se prolíná všemi možnými strategickými materiály, ať už je to materiál zpracovaný regionem Renesance, materiál zpracovaný mikroregionem Dačicko, materiál, který vznikl v rámci meziobecní spolupráce, a i další materiálu nad, řekněme, nad krajskou úrovní. Tak kraj se k tomu určitě nestaví zády, my vnímáme tu potřebu zlepšení dopravní infrastruktury tahem, já nevím, z Jihlavy přes Dačice do Slavonic a potom v návaznosti na Rakousko, což je akce, která nějakým způsobem už připravovaná je, je tam hotová diagnostika, na základě ní bude zhotovena projektová dokumentace, samozřejmě zbývá dořešit otázku financování, ty odhadované náklady v případě tohoto tahu jsou okolo 70 milionů korun. Pokud se jedná o krajské silnice, další, tak tam už nějaké rekonstrukce probíhají, je to v tuto chvíli aktuální záležitost. Dačice jsou střediskem zaměstnanosti v této části Jihočeského kraje. Tím pádem je ve městě velký pohyb pracovních sil. Podle statistik výjíždí za prací z Dačic 1700 lidí a do města přijíždí 800 osob denně. A právě dopravní obslužnost umožní lidem přesouvat se lépe za prací, protože podle našich statistik z Dačic vyjíždí za prací více jak 1700 lidí a zase naopak do Dačic dojíždí za prací více jak 800 lidí, takže ten pohyb je opravdu velký. A potřebujeme, aby dopravní obslužnost nebo ta veřejná doprava fungovala tak, aby se lidi dostali včas do práce a včas i z práce. V této oblasti jsme se s Jihočeským krajem dohodli na intenzivní spolupráci s organizací JIKORT, která se vlastně stará o optimalizaci veřejné dopravy v Jihočeském kraji. V rámci setkání, a to v oblasti školství, byla posuzována tři krajská zařízení v Dačicích. Vedení města vyzdvihlo především pravidelnou a dlouhodobou spolupráci s místní zemědělskou školou. A vyzdvihli jsme i kvalitu základní umělecké školy, která, bych řekl, že je v Dačicích lídrem kultury, ať už je to v oblasti dechové hudby nebo dětského pěveckého sboru. Dalším projednávaným tématem bylo fungování Dačické nemocnice. Podle města je jednou z priorit zachování jak chirurgie, tak i interny. Já jsem rád, že si už je současné vedení města. Věřím, že i obyvatelé Dačic uvědomují, že nebýt toho, že v roce 2009 jsme nemocnici v Dačicích vzali do majetku kraje, tak by tahle nemocnice prostě nebyla. Dneska ti, kdo sem přijdou, ať už jako pacienti nebo jako příbuzní pacientů na návštěvy, musí vidět, co se tady udělalo. Byly tady investovány miliony korun do nové rehabilitace, opravena LDNka a dneska ta nemocnice skutečně slouží.
To, že by možná si občané Datic uměli představit, že by třeba sloužila více jako nemocnice v rámci interní chirurgie, no to bychom si přáli taky, ale bohužel tady je ten míč na straně města Datic, aby dokázalo třeba najít lékaře, nabídnout jim bytové dobré podmínky, ale také, aby zdravotní pojišťovny potom s nimi nasmluvaly tu péči. Členové Rady Jihočeského kraje osobně navštívili objekt datické nemocnice. Zároveň se také dozvěděli, kde by měl být nový dům pro seniory. Dneska už je vypracována studie, která je odsouhlasená jak krajem, tak zástupci města. Bude se dále zpracovávat podrobnější projektová dokumentace a ještě letos, pokud se všechno podaří, bychom chtěli vysoutěžit dodavatele a také už zahájit práce. Mohu říct, že jsme na to získali i 30 milionů dotačních prostředků a to už je podstatný závazek k tomu, abychom skutečně tu věc se snažili dotáhnout do konce. A já myslím, že ti všichni, kdo znají zdejší datické prostředí, celý areál nemocnice, ví, jak krásný ten park tadyhle je, tak tomuhle záměru fandí. Protože podle vedení kraje objekt v nedalekých Budíškovicích, odkud budou klienti do Datic přestěhováni, nesplňuje standardy, které jsou na něj v souvislosti s poskytováním sociálních služeb kladeny. Z Datic Blanka Horčičková. Vedení města v současné době dotváří projekt, v jehož výsledku by mělo vzniknout nové parkoviště před gymnáziem a základní školou Boženy Němcové. Místa ke stání aut by měla sloužit primárně zaměstnancům škol a studentům. Nicméně zhotovení nové parkovací plochy by v budoucnu mělo vylepšit celkovou situaci s parkováním v ulici Boženy Němcové. Téma parkování je aktuální i pro město Datice. V současné době vzniká na radnici projekt, který by měl v budoucnu vylepšit situaci se stáním aut v ulici Boženy Němcové. Bychom chtěli parkování v této ulici řešit a jako řešení v této chvíli rozpracováváme umožnit parkovat zaměstnancům základní školy a gymnázia tak, aby vlastně se uvolnilo stání na ulici a bylo k dispozici rodičům, kteří přivážejí své děti do školy. Parkování v ulici Boženy Němcové představuje poměrně velký problém. Velké množství učitelů je odkázáno na to používat vlastně auto, když se chtějí dostat do práce. Takže je pravda, že je nutné tady parkoviště zřídit. Z našeho pohledu vyplývá, že v současné době je opravdu málo parkovacích míst v ulici Boženy Němcové, že vlastně většina lidí, kteří bydlí v této ulici a i my učitelé vlastně parkujeme na místech, kde se to podle předpisů nesmí, to znamená, vedle aut nezůstávají dva volné jízdní pruhy pro projetí aut a ten provoz v ulici Boženy Němcové je opravdu problematický. Město přemýšlelo nad několika variantami, jak parkování v lokalitě řešit. V úvaze bylo vybudovat parkovací plochu pod areálem školky na Červeném vrchu. Místo zde ale bylo příliš malé. Jako další řešení se jevilo zbudovat parkování přímo v areálu školy. Jedno z možných míst by si ale vyžádalo vykácet velké množství zeleně a byl tu i další problém. Ukázalo se, že překládka kabelů EONu, která by byla potřeba k tomu, abychom to parkoviště zpřístupnili, je finančně natolik náročná, že jsme od této varianty ustoupili. V této chvíli rozpracovává radnice do projektu poslední variantu. Parkovací plocha by podle tohoto záměru měla vzniknout přímo před areálem školy. Obě školy v ulici Boženy Němcové tento záměr kvitují. My to určitě vítáme, protože ta parkovací místa tím pádem budou vyhrazena pro nás, pro učitele a zároveň se tím uvolní zhruba 13-14 parkovacích míst pro obyvatele v ulici Boženy Němcové. Myslím si, že to je takový kompromis. Ono v podstatě, aby se tady uvolnila parkovací místa před naší školou, tak není moc na výběr, kam jinam umístit další parkoviště. Ten parčík je to takový kompromis. Je pravda, že přijdeme tady o nějakou zeleň, ale nevím, kam jinam by se to dalo dát. V době provozu škol bude parkoviště vyčleněno pouze pro pedagogy a studenty. Mimo provozní dobu škol budou ale místa ke stání aut k dispozici i veřejnosti. O toho si slibujeme, že i auta, které parkují v ulici Boženy Němcové před bytovkami, budou mít kde stát a tím se uvolní i další část vlastně ulice Boženy Němcové. Samotná realizace parkoviště je zcela jistě otázkou až příštích let.
Prvotní představa kapacity parkovací plochy je, že by zde mohlo stát okolo 20 aut. O tom, jak přesně bude parkoviště vypadat, kolik aut se na něj vejde a kdy proběhne realizace, rozhodne až výsledný projekt, na kterém radnice v současné době intenzivně pracuje. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Tak jako v jiných městech, tak i v Dačicích se někteří rodiče s malými dětmi připravují na zápis do mateřské školy. Samotný zápis je naplánován na 20. dubna. Předcházet mu ale ještě budou dny otevřených dveří ve všech školách ve městech i místních částech. Rodiče tak mají možnost si tato zařízení prohlédnout a seznámit se i se vzdělávacími programy. Zápisy do mateřských škol jsou v Dačicích a v místních částech naplánovány na pondělí 20. dubna. Probíhat budou od 10 do 16 hodin. Pouze v Bílkově a v Dolních Němčicích zápis začne až ve 12 hodin a také potrvá do 4 hodin odpoledne. Rodiče sebou musí mít rodný list dítěte a doklad k ověření trvalého bydliště. Všech 6 mateřských škol má stejná kritéria pro přijetí. Ty kritéria jsou bodově ohodnocený, jsou předem známý, takže rodiče si potom snadno můžou spočítat takzvanou šanci, jaké dítě má šance do té mateřské školy. Já bych asi chtěla zmínit, že přednostně jsou přijímány děti v posledním roce před zahájením školní docházky, to je takový kritérium, který je daný zákonem. A potom mezi ty základní kritéria patří věk dítěte. Přednostně jsou přijímány děti, které do 30. září tohoto roku dosáhnou 3 let věku. Dalším kritériem je i trvalý pobyt dítěte. Pak následují individuální kritéria, a to pokud má dítě v mateřské škole sourozence nebo pokud je to dítě s různými specifickými vzdělávacími potřebami. V případě, že u dětí dojde k rovnosti bodů, tak přijdou na řadu pomocná kritéria. A to pokud jsou například rodiče zaměstnaní a také věk dítěte. Starší dítě má u zápisu přednost. Rodiče u zápisu dostanou žádost o přijetí, kterou se vyplní, a podmínkou je i vyplnění evidenčního listu, kde musí být zpráva od pediatra. A ze zákona vlastně je dáno, že je nutné povinné očkování. Výjimku tvoří pouze nějaké kontraindikace, proč to dítě nemohlo být očkováno. Rodiče si také mohou zvolit 2 školky, kam by chtěli, aby jejich dítě bylo přijato. Já bych využila téhle příležitosti a chtěla bych upozornit na dny otevřených dveří, které budou probíhat 14 dní před samotným zápisem. Bude to někdy od 8. dubna, tuším do 16. dubna. Nechali jsme, aby každý den měla jedna školka, aby rodiče měli možnost navštívit všechny školky, prohlídnout se, seznámit se s prostředím a se školními vzdělávacími programy. V 6 mateřských školách v Dačicích a v místních částech je celkem 290 míst. V letošním roce bude přijato zhruba 80 dětí. Přesné číslo ještě není známo, protože stále probíhají vyšetření školní zralosti. Z Dačic Blanka Horčičková. Poslední březnovou neděli se v Dačicích uskutečnil už 9. ročník velikonočního jarmarku. Ačkoliv byly ze začátku obavy, zda vyjde počasí, nakonec se zadařilo, pršet začalo až po jeho skončení a návštěvníci si ho tak mohli užít v plné parádě. Opět po roce proběhl v Dačicích velikonoční jarmark. Na 9. ročník se přihlásilo 32 prodávajících a předvádějících. Jarmark letos probíhal na nádvoří zámku a v obou patrech muzea. Celé první patro bylo věnováno ukázkám. Pletly se tu košíky, zdobil se perník, pletly se pomlásky, kraslice se zdobily a to si mohly i dětičky vyzkoušet, takže to bylo kvitováno. Potom zde měla paní taky vlastně možnost pro děti, aby si takové formičky sádrové vlastně nazdobily, takže mohly se něčím zabývat. Potom se tu vlastně prováděla ukázka výroby vinutých perel, takže nebo toho šperku z toho, tak to bylo taky zajímavé. A paní Kuřinová tradičně tady mívá i materiál na takovou tu výzdobu doma velikonoční. Takže bylo toho tady hodně, mohli si lidé koupit i med, který už bývá občas teďka nedostatkovým zbožím.
A vlastně na nádvoří potom jsme měli samozřejmě i v té ohrádce nezbytná kůzlátka jako takový symbol jara. A ty máme vždycky tady buď ovečky nebo kůzlata a je to taková velká atrakce pro děti. Nabídka jarmarku byla pestrá, jako vždy zde bylo tradiční velikonoční zboží, jako například perníčky či kraslice. Nechyběla ani zahradní keramika, biokosmetika či drátěné výrobky, včetně ukázek drátování. Velkou pochvalu si ale zasloužilo i občerstvení. Návštěvníci mohli ochutnat vynikající klobásy nebo výborný mošt. Bohatý byl i doprovodný program, který jarmarku dodával tu správnou atmosféru. Tentokrát jsme požádali vlastně zase dechovou hudbu, byli to kluci dačičtí z hudby z Marsu Revival a vystupovali ve dvou blocích, jednou o půl druhé a jednou o půl třetí. Musím je pochválit, protože jim to dobře ladilo, hráli výborně. Je vidět, že velikonoční jarmark je u veřejnosti velmi oblíbený. Letos přišlo 820 návštěvníků, tedy podobně jako v minulém roce. Z Dačic Hanka Voborská. V měsíci dubnu začíná na českých hradech a zámcích vždy nová sezóna. Dačický zámek už ale letos začal o něco dříve a své dveře otevřel veřejnosti už poslední březnový víkend. Na dačickém zámku odstartovala nová sezóna a i v té letošní bude návštěvníkům představeno několik novinek. Jednou z nich je schodišťová hala, která se dočkala nové výmalby na základě dochovaných zbytků, a nebo také dolní arkádová chodba, kde se podařilo odhalit původní výmalbu z počátku 20. století. Ta v současné době prochází posledními fázemi restaurování. Oživena byla ale také prohlídková trasa. Až do 36. je prohlídková trasa obohacena o téměř 20 exponátů, především historických šatů, ale i různých oděvních součástek. Jsou to šaty a případně třeba také živůtky nebo korzety, které pochází z různých soukromých sbírek. Především paní Kristýny Ketmanové a paní Ivany Krejčové, ale taky něco málo tady najdou návštěvníci, co pochází z fondů dačického zámku. Absolutní novinkou, která se uskuteční o víkendu 18. a 19. dubna, bude akce zvaná Zámek bez průvodce. Návštěvníci tedy po zakoupení vstupenky budou moci volně procházet zámkem s tím, že průvodci jim samozřejmě k dispozici budou, ale pouze na zodpovězení jejich případných dotazů. Těšit se můžete ale i na mnoho dalších akcí. Především samozřejmě je to naše letní výstava, která, myslím si, letos zaujme malé i velké. Bude to výstava Loutek z Národního muzea. Název má Za oponou čeká fantazie a ty loutky, vlastně budou to loutky, které jsou jednak skutečně z těch nejstarších, z 19. století, ale taky malá rodinná divadelka. A my bychom navíc chtěli oživit tu výstavu i tím, že si dospělí dětem anebo děti rodičům budou moci zahrát úryvek z nějakých her, bude tam připraveno malé loutkové divadlo, takže si vlastně všichni budou moci hrát. V souvislosti s touto výstavou se chystají také loutková představení. Chybět nebudou ani tradiční dačické barokní dny, ke kterým se letos připojí také barokní jarmark, který nejenže představí tradiční řemesla, ale návštěvníci budou moci ochutnat i něco ze starých barokních receptů. Pokud budete chtít v dubnu navštívit dačický zámek, můžete vždy o víkendu od 10 do 3 hodin odpoledne. Prohlídky začínají vždy v každou celou hodinu. Především bych návštěvníky chtěl pozvat na prohlídky těch reinstalovaných místností prvního patra. Jsou to místnosti, které skutečně byly zařízeny podle archivních fotografií, podle inventářů, ale mezi nimi místo nejčestnější má nepochybně velká knihovna, což je prostor, který všichni návštěvníci velmi obdivují. Místnost, kde je uloženo 17 000 knih, nesmírně příjemná a zároveň výtvarně opravdu zdařila, protože ty knihy jsou v krásných vyřezávaných regálech. Čili už jenom kvůli tomuhle zážitku se vyplatí na dačický zámek zajít.
Od května se otevírací doba zámku mění, navštívit ho tedy můžete každý den kromě pondělí, a to s tím, že poslední prohlídka je ve 4 hodiny. V hlavní sezóně, tedy od června, je začátek poslední prohlídky naplánován dokonce až na 5. hodinu. Z Dačic Hanka Voborská. Výstavní síně Dačické galerie, ale i muzejní chodba patří v současné době dětské tvořivosti. Jako každý rok, tak i letos uspořádalo Městské muzeum a galerie velikonoční výstavu, která představuje různé výrobky dětí z Dačic, a to nejenom s tematikou Velikonoc. Velikonoční výstava v Dačickém muzeu už tradičně patří šikovným dětem z místních škol a kroužků. Právě jejich práce jsou v těchto dnech vystavené v první a poslední galerijní místnosti Dačického muzea. Máme tu práce vlastně od dětí ze všech základních škol v Dačicích, ze školy také v ulici Neulingerově, a máme tu vlastně práce i z keramického kroužku při Domu dětí a mládeže a mají tam ještě kroužek vlastně pedigu. Děti v muzeu vystavili výrobky z papíru, ale třeba i z keramiky. Oproti předchozím rokům převažují letos zejména nástěnné práce jako koláže a rozličné obrázky. My vlastně máme hodně prací od dětí, takže jsme využili i tu naši výstavní chodbu, takže jsou tam zastoupeny práce vlastně ze základní školy tady Dačické. Protože muzeum jarní výstavu pořádá v čase Velikonoc, nechybí ani sváteční náměty v podobě zdobených vajec, různých kuřátek a dalších tematických předmětů. Při velikonoční výstavě je zvykem, že výrobky dětí doplňuje také práce talentovaných dospělých. I v tomto roce tak výstava představuje činnost rozličně zaměřených lidových tvůrců. Návštěvníci zde mohou uvidět i paličkovanou krajku, takže co by vlastně v obrázcích nebo prostě tamhle nějaké kraslice, motýly, jsou tu na ukázku i kraslice ukázány, drátované, slámou zdobené, a samozřejmě i ty perníky jsou zde zastoupeny. Výstava s patřičným názvem Co dokážou šikovné ruce bude v Dačickém muzeu k vidění do 19. dubna. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. A tato zpráva byla pro tentokrát ode mne tou poslední. Přeji vám příjemné nadcházející dny a budu se na vás těšit opět u dalšího dílu Dačických zpráv. Na viděnou.
Maminko moje, ty jsi láska sama, tvá náruč voní jako jablíčko. Jak je mi dobře, když mě k sobě tiskneš a říkáš mi, ty moje malé sluníčko. Maminko moje, ty jsi láska sama a domov, jenž mne přivítal, jež celý si pro mne uchystala, když v slunci nový den svítal. Pane zemi a zimátka, Petr živý a dítě, kolem bude, až mi usneš a dej mě. Na knoflíček měsíc svítí, hau, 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 pi, hau. Vítám tě, žilota moje vlastka, ať žilota bude skutný zakrátko, a tě máma než... Ale kde pak pohledu? Já ti povím někdy. To přece není novina, a příška jsou novina. Na jaře, na jaře, však je pivo, pivo. Je jistě dobré udržovat tuto tradici. A proto se scházíme dnes v naší obřadní síni, abychom uvítali vaše děti do naší obce. Abychom společně s vámi sdíleli radost, kterou prožíváte nad svými maličkými. Narozením vašeho dítěte byl obohacen váš společný život. Vaše dítě bude opakovat vaše slova, napodobovat vaše činy. Bude se vyvíjet pod vlivem vaší výchovy,
péči a lásce rodičů v dřejivém prostředí domova. Pamatujte, že opravdová láska rodičů přispívá ke zdravému růstu dítěte. Probouzejte u něj lásku k vlasti, k lidem i k přírodě a všemu dobrému na zemi. Učte jej pravdě a smysl pro spravedlnost. Vychovejte své dítě tak, aby bylo prospěšno nejen vám, ale i celé společnosti. Náleží k tomu nemnoho umění a práce, aby byl člověk počat. Jakmile se však narodil, je třeba na sebe vzít péči pilnou a úzkostlivou, aby byl odchován a vychován. Končím toto naše malé společné setkání s přáním, aby se vám dařilo vytvářet vašim dětem krásná rodinná prostředí. A aby se... Neupírej se ty ruce takhle na... Tak se jdou. Za nám neuspějte. Poupat, pofoukat rozlitá kolínka, utírat slzičky a večer uspávat tichými slovíčky. Snad nikdo neumí, tak jako maminka, políbit na líčka, když už se usíná a její dobrou. Ty jsi láska sama, tvá náruč voní jako jablíčko. Jak je mi dobře, když mě k sobě vyneš a šeptáš mi, ty moje malé sluníčko. Maminko moje, malinký kamínek. Dítětko se narodilo jak malé poupátko.
Karla Dlobka. Náleží k tomu nemnoho umění a práce, aby byl člověk počat. Normálně je to takové. Já se to fakt předvedl. Tak, zkuste se rovně přesmát. Zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomoci výsledku moderní medicíny. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeju. Kdo siahá po hvězdách, ten musí skrotit strach. Je krásné zvítězí. Ale nikdy nestrácí. Není u toho ani žádnej ten papírek. Prý to přikrmuje svaly. Prý to něco jako silnější Bčko. Dělej s tím různý tajnosti. Kdyby to měla ublížit, tak já fakt nechci, abyste jí to dávali. Neboj se, je to pod lékařskou kontrolou. Jednu injekci ráno a jednu večer. Jinej! Veš ty kolena! Co to má znamenat? Vrať se na dráhu. Nemůžu. Má dost divný hodnoty. Já nemůže to být tu stranu. Ona bere strombu. Trochu jsem se informoval na vaši dceru. Docela slušně odmaturovala, ale na vysokou školu ji nevzali. Podívejte se na to rozumně a podepište s námi tu spolupráci. My bychom byli rádi. Já tě miluju. Mám pocit, že Andula se mnou vůbec nechce spolupracovat. Přestala brát tu strombu. A do prdele, proč to přestala brát?
Andula na to má, ale jenom s tím, uvědom si to. Skvělý, fakt skvělý. Všechno nám to krásně zabírá. Nechceš privilegia, tak dojdeš do cíle. Život nehrá fér. Let's get to work. Hey, Roman, you freaking out? No. Yes, you are. Can somebody just walk me through what we're supposed to be doing? Just when you didn't think it could get any better, huh? Here we go. Thank you.
Kulturu Tibetu a duchovní život obyvatel této země přibližuje v současné době fotografická expozice, vystavená na Starém zámku. Své cesty do Tibetu fotoaparátem zvětšnil deštenský fotograf Josef Ptáček. Černobílé fotografie, které v Dačicích zůstanou až do poloviny května, si nyní můžete prohlédnout. Dačická firma HM Metal přijme zaměstnance do obchodního oddělení na pozici obchodník. Požadujeme výbornou znalost němčiny, komunikační schopnosti a spolehlivost.
Pracovní náplní tohoto zaměstnance je komunikace se zákazníky, především zahraničními. Obchodník se bude také zabývat tvorbou cen a cenových nabídek a bude přijímat a vyřizovat objednávky. Pokud máte zájem stát se obchodníkem dačické firmy HM Metal, zašlete životopis na uvedené e-maily. Zájezdy za kulturou, poznáním, zájezdy pro děti nebo za koupáním. To a mnoho dalšího vám nabízí cestovní agentura X-Travel a pobočka Invia Dačice. Neváhejte plánovat letní dovolenou již nyní. Poradíme vám a nabídneme zájezd dle vašich požadavků. Aktuálně můžete využít chytrou zálohu od 500 Kč na osobu a zároveň vybírat z největších slev first minute zájezdů. Zpracování a zaslání nabídky je zdarma. Více informací naleznete na www.x-travel.cz. Pracovní posilu do svého týmu hledá dačická firma HM Metal, a to na pozici programátora. Pokud tedy máte znalost softwarů Solid Age, AutoCAD anebo jiných 3D programů, zašlete váš strukturovaný životopis na maily, které vidíte na obrazovce. Vítaná je i praxe v programování CNC strojů. Práce u nás zahrnuje grafické zpracování poptávek, programování CNC laseru anebo činnost v již zmíněných grafických programech. Pro bližší informace můžete také volat telefonní číslo 776 380 222. Firma HM Metal Dačice. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina.
Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz